Takže zdar lidi, vítám vás u nového videa a dneska to bude hráč nebo sráč. A je tady se mnou nový host, pojďme si ho představit. Čau, já jsem Ondřej a bude to extrémní, protože mu budu zadat strašný úkoly. Schválně, jestli to splní a dokoukejte celý video do konce, dejte like, odběr a čus. Takže Ondřej, já ti zadávám to, že na tady těch kamenech budeš dělat prostě přes celý sudy. Tak pojď na to. Vůbec se mi do toho lidi jako nechce, ale pro video. OK, tak splněno. Tak Krištofe, a já ti dám úkol podlíst ten lakéř. OK, no, tak jdeme na to teda. Takže lidi, jdeme na to. Kde na tyhle nápady chodíš, pro boha? Tam to jsou vajgly. Počkej. Ježišmarja, kámo. Z druhé strany. Oh shit. Trochu zamazené nevazí. Takže Ondříšku, já ti zadávám, aby si názorně ukážu, aby si to dělal sama a dělal. A takhle to furt chodí, ne? Tak jdem na to. Okay. OK, splněno. Krištofe, zadává ti úkol, že tady po celém těhle všude tady zařveš dobré ráno vyšulení. OK. Lidi, mě se do toho vůbec nechce. Ale pro vás cokoliv. Dobré ráno, šulidi! Takže Ondříšku, zahraj si na popeláře a ti vyhodit tamhle to. Takže pojď. Popelář, kámo. Takže bude to asi špinavý a hnusný, ale... Kámo, teď by to hodil do papíru. Hej, teď by to hodil do papíru, lidi. To je nějaký trickshot. OK. A pojď. No. Trickshot. Máš to splněný. Takže lidi, doufáme, že se vám tohle video líbilo. Pokud se vám líbilo, nezapomeňte dát Like a odběr. a zvoneček. A když dáte ten zvoneček, to vám zazvoní, když vydáme nový video. Takže a u dalšího hráče nebo sráč nezapomeňte dát like a čus.